Ne, ubil Steelmane, ty vole! Ty jsi taková svině! Taková ty vole, robbery of the month, ty vole, no prdele. No fuck, já jsem obchodnou, takže jsem se zabil. Dobre, respektive jsem udělal útok po Perizu. Nice. You lost zone A. Ty vole, on prohrává Gryphon s Raiderem, je to možné? Ten já ty debile. Aha. Mine. Jako ty předtím mě, vole. Já jsem ho tam na bejtě. Nice. Dobrý. Ty chudák, jak jenom prostě koukal, ne? Přišlo to nevyhnutelný top heavy. Jo, no. Já mám tady dva. To byl deflek. Zase mačkám ten Gardner, tak co mi nejdou ty Gardnery, ty vole. No, to bylo pěkné. To je hrozně dobré bečko. Mám chvíra, která půjde jenom do čvajky. Do toho to chvíli nehyšlo nic tady. To byl deathless. No, mu pěry, brá! Ty vole, člověk gamey, ty vole, je mu to hovno, že má fímej ty samý snačky. No kurva, 200 prdí. A bot snad jde na sebe vraždu čumeku, zásilněj toho bota, vole, ty toho čugotu. Oh, mě taky znásilnili. Au. Krávo. Fuj, kolik už mají bodů. Tohle vypadá hnědě. No, uvidíme. Zer. Co je tam? To. Bola poslední chvíli. Tady paniš. A. O, jí to ročí. Většina vypadá trošku líto skóre.
Bude dobrý. A, kdo mi jde? A, hit to. Prdele, měl být guard break. Dobře, heavy! Heavy! Ty vole, tohle prochází, ty vole, neskutečně chůz, ty vole, skoro. Nevím proč. P4 Dominion, ty vole. Ty pičo. Au, au. To je party, ty vole, tady normálně. Eřeš. Na! Prošla, prošla. Au. Light, light, heavy. Na. Ha! Kde se vzala? Ty vole. Na, dík, oroči. Paráda, paráda. No, máme málo bodů, koukám. Musíme nahnat pointy. Ten zirk. Ty vole, ten zirk je divnej. Co dělá nám, ty vole? A tě se rukámo, vole. Tam zkoušíš, ty vole. No, se jí hlnout. To třetí, co? Kam běžíš, vole? Pojď sem! Takhle mě nabejtí, ne, ty vole, na. Au. Au. Dog heavy. Na. Co bylo? Zerkule. Ty zmrt. Ty zmetku jeden, ty vole. Tak takhle ty jo, vole. Tam nejdeš to? Hade. Vyto. Ty to všichni strhaj, ty vole. No to sorry. Ty pištěvo. 4-1, vole, to jste borci. Aaaa! Kurá koročí. Já jsem taky dobře hrál, ty vole, to co. No ještě po mně hoď plačku, ty vole! Ne, jsem přeloknul. Pou! Mám! Jdem dole. Čekala heavy, viď? Netršlo. Nepíděte, no, kurva. Možná, že netršlo na mě. A teď je to obráceně, co? 4-1, tady máš smoke bombu ještě. Mrtvo. Na. Prošlo. Do heavy. To je specialita. Pum. Zase to prošlo. Zase to prošlo, ty vole. Já se stěžovat nebudu. Ty vole, oni breakujou. Kde je ta hito, ty vole? To je značko. Ho, tady je. To je dobrý. A si měla na zeď. Au. To prošlo. Dože mi! A je to. Ty vole, mi to dali nakonec ještě. Ráda. A to, že to bylo teda minus 500. Tak. Fuh. Dobrá práce, lidi.